Hezký den, milí diváci. Pojďme si poslechnout vše o čísle 9 s Monikou Bentabetovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, Alžbětko. Diváci tě poznali už v celé řadě čísel od jedničky do osmičky a my dneškem završíme celou tu základní řadu. Už se na to moc těším, protože tvé výklady každého tak inspirují. Tak mám z toho velikou radost, že se vám líbí. Jo, moc. A říkala jsi vše, to nevím, jestli stihneme, úplně všechno. No, oni mi rozumí, že... Jasně, tak budeme se snažit toho říct ano, co nejvíc. Ano, ano. Máš okolo sebe nějaké devítky? Mám dobré zkušenosti? Mám a chtěla bych říct, že devítky s těma je vždycky legrace. Jsou velmi vtipní, velmi charismatičtí. Oni opravdu, když je muž devítka nebo i žena, tak oni tam mají taky něco navíc. Mezi muži devítkami můžeme často vidět takový muže, co nosí taky ty šály a trošku rozvlátější vlasy. A oni jsou taky filantropové, se říká. Můžou to být taky básníci, filozofové. Je vždycky radost si s něma strávit čas nebo popovídat si a když je nějaký večírek nebo nějaká zábava, tak jsou opravdu nejvtipnější lidé toho večera. Já z toho důvodu trávím čas velmi ráda s devítkama. Takže znám, mám přátelé. Devítky jsou například velmi pohostinní, Alžbětko. Takže když máte nějakou kamarádku, tak určitě, když je devítka, tak vám bude... Šestky to dělají taky rádi, ale devítky, protože šestky vytváří ten domov pořád. A devítky taky velmi rádi vám nachystají čaj, ale čtverka ti řekne, prosím tě, tam je linka, tam je čaj... Hrnek najdeš vpravo nahoře, prosím tě, udělej si čaj, já tady ještě něco dodělám. Ale devítka ta už ti řekne, tak už se posaď, není ti zima, není ti teplo, nechceš nový papuče, a donese vám papučky a teďka vám tam dá už nějaký taky jako zákuseček a donese nachystané v té krabici ten výběr těch čajů a tři typy sladidel a takhle. Tak tohle jsou devítky, oni jsou takové, jako, že to všechno tak jako prožívají a mají to takový jako... chtějí si toho jako všeho tak jako užívat a tak to, tak se jim to tak všechno líbí a takovou harmonii a tak jako pořád vlajou. Jak, to tak jako, víš, jsou taky jako... Takový nonchalantní jsou. Ano, ano, jsou opravdu úžasní a já s nima fakt ráda trávím čas, protože taková ta hranatá čtverka občas potřebuje takový to rozvlátí. Jo? A je to fakt právě krásné, Alžbětku, že každý to číslo, každý z vás má něco, co má tomu dalšímu dávat. Jo? My opravdu nejsme nikdo dokonalý a žádný číslo není dokonalý. A právě zase ta devítka potřebuje občas trošku dát tu formu, protože jak vidíte, ona je celá pořád taková jako kulatá, že jo? A pořád se tak jako vlní. Mm-hmm. Že jo? A právě oni velmi často mluví a představují si něco a radí vám a analyzují a pak se dívají na ty hvězdy a pak do toho ohně a takhle. Ale jak jsme už říkali, skutek utek. Že potom je těžší realizovat. Takže to jsou fakt lidé, kteří oni jsou úžasní například ve firmách nebo jakoby v podnikání, ale ne sami. Protože sami to nezvládnou, to se na mě nezlobte, ale jako často vám to jako uniká, nebo vám to trvá díl. Vy tam potřebujete někoho, kdo to uchopí, tu vaši úžasnou myšlenku, protože oni opravdu jako plodí krásné věci, dokáží se nacítit na lidi. Jo, můžeme mezi něma najít aj, nevím, jak spisovatele, novináře, filozofy, můžeme mezi něma najít právníky, jako advokáty, právníky, soudce, protože oni jsou prostě takový, že prostě nacítí tu věc, jo? Ale potřebují někoho, kdo jim to pomůže konkrétně realizovat a z té myšlenky to uchopit a
proměnit to v tu hmotu. Takže jestli jste třeba podnikatelé a nějak se vám nedaří, nebo vám to trvá, nebo něco vždycky začnete a pak se to zase jako rozpustí, tak to ne, že vy byste nebyli dobří, vy jste úžasní, ale potřebujete buď to mít nějakého dobrýho rádce, kolegu, může to být i žena, která na vás dohlídne, nebo zase naopak muž, který řekne, už udělala faktury, už udělala tohle. Jako trošku takový ten konkrétní, ten materiální svět, co jim tak trochu uniká. Oni jsou taky jako fakt jako tak. Přesně takhle znám některé devítky, že jsou nepraktičtí a že milují jakoby ten svět myšlenek, ale ta realizace... Ta nikdy se vůbec nekoná a když se koná, tak potřebuje dotáhnout nebo zabývat se i maličkostma. Čili je to fakt ale škoda, víš? Takový myšlení, spíš jako myšlení, jak bych to řekla? Jo, oni jsou prostě v té hlavě. Ano, v té mentální. V té mentální jakoby neviditelné. Ano. A je velmi třeba zajímavé, že tito lidé mezi muži devítkami, můžeme často najít muže, kteří už v mladém věku ztrácí dřív vlasy. Protože, anebo devítky, když se na ně podíváte, tak můžou mít hodně často vyšší čelo. Protože oni jsou právě ti hodně přemýšliví. Jo, oni fakt jako tu hlavu mají, když se podíváte na ně, i třeba dítě, tak oni se většinou jako vyrodí. Je to jako, vypadáte, že to je vtipný, ale ono je to pravda. Když se kolem sebe začnete dívat, tak oni, ti lidé mají jemně a jakoby větší hlavu, nebo jako, že oni fakt jako přemýšlí, neříkám jako nějací mimožemšťaň nebo neforemní, jo, ale prostě je vidět, že mají tu mysl, protože ji mají krásnou, mají ji plnou a pořád jim se tam pořád v té hlavě jako něco jakoby honí. Jsou velmi sečtělí, jsou velmi kultivovaní, neustále potřebují se vzdělávat. Ano. A když něco potřebujete vědět, tak sedmička je úžasná taky, sedmičky samozřejmě, ale a devítky také. Uh-huh. Devítky mají přehled, mají rádi historie, mají rádi hudbu, že? Protože že do toho se jako právě nacítí. Jako devítky jsou taky fakt jako úžasný, jako každé číslo, ale já právě je úplně vnímám, protože se opakuju, jsem taková tak trošku víc hranatější, že jsou... Já se učím od devítek. Mm-hmm. Učte se od nich, jestli cítíte, že jste také jakoby jako seknutí, moc taky pichlavý, nebo takový, jak bych to řekla. Říká se tomu někdy i maloměstský. Ano. A ty devítky jsou takový otevřený, ano. Kosmopolitní. Ano, přesně tak. Přesně tak. A o tom to je ono, je fakt potřeba se od nich jako hodně učit. No. Možná by se dalo říct velkorysí, že jsou. Tak jako celkově velkorysí. Jsou velkorysí, jsou štědří, rádi se dělí, rádi organizují pro ostatní přátelé, nevím, pojedeme nahoře, tak to jsou devítky, které obvolají ostatní přátelé a zorganizují ten víkend. Jsou to takový ti, s tebou mě baví svět, co známe úplně všichni, že? Takový ti, když je to tatínek devítka, tak ten se opravdu, jako on má rád děti a baví se tím a takhle, že? Takže jako rodiče jsou příjemní pro děti? Ano, jsou příjemní a jsou ale takový právě, že oni těm dětem nechají zažít jako zážitky a pořád je někam berou a něco jim ukazují a tohle a právě jdou třeba do toho kina, tam a sem a to a pak říkají, ježiš, ještě jsme měli dělat ty úkoly, že? Pak přijdou domů a maminka, a zase jste, a pak jsou tam jako scénky. A takže jako když je ten jeden rodič jako devítka, tak je dobrý, když další rodič je takovej ten, co víc dohlíží na tu konkrétní praktickou stránku jako té výchovy. Ale devítka rodič, když funguje dobře, protože pamatujme si vždycky, že oni můžou být právě i naopak, že oni můžou být velmi jakoby zase seklí, a jak to myslím, jakože úplně jakoby zablokovaní, a jak jsou štědří, hodní, takový rozvlátí, dobrosrdeční, milí, příjemní a vědí fakt hodně věci,
tak oni to jakoby uzavřou, nechtějí nikomu nic. Nikomu nic neřeknou a zavírají se často do izolace, stanou se z nich takový bručouní. Mm-hmm. To je vlastně zase jako ta negativní, že, stránka toho čísla. A může se stát, že vlastně vejdou do takového zvláštního mentálního nastavení, kde si uvědomují všechny ty jejich rysy, jaký vlastně oni jsou. Mm-hmm. A najednou to jako by tak jako překlikne a začnou si myslet, že jsou tak moc dobří, tak dost dobří, že co by komu měli vykládat. Takže se tam stane takový to, jak kdyby skoro jejich slovo mělo být slovo boží a stejně jako všechno ostatní, jako lidi tomu nerozumí. A to se může stát, když devítka zestárne, je sama a není oceněná třeba jako ta babička nebo dědeček, že za ním se chodí o ty rady, protože oni opravdu jako jsou úžasní, tak oni nakonec se jakoby můžou uzavřít a je to škoda zase. Je to škoda, protože oni jsou nesmírně moudří, dokážou tu věc na ní podívat z těch víc úhlu pohledu. Rozumím. Čili v podstatě jakoby sami sebe pak izolují, ano, od toho okolního světa, ano, protože si připadají nedocenění. Oni se připadají často nedocenění, ale chovají se občas tak skoro jakoby zamyšleně. Ano. Nemůžu říct ani arogantně. Jednička občas bývá arogantní, protože má nižší sebevědomí, ale devítky, oni spíš jako stejně by mě nikdo nerozuměl a stejně je to takhle a stejně, jako co bych jim tam vykládal a tady ta nová generace přece a mají to jinak, no. A chtěla bych říct, že nová generace, když jsem to zrovna naznačila, mezi novou generací, když se najde devítka, tak oni mají aktuálně velký problém se začlenit do té společnosti, tady do té moc technologické, materiální, do té povrchní, jenom ten luxus, ta krása, aby to všechno třpitilo, aby to všechno vypadalo, protože oni mají hloubku. A jako třeba teenageři nebo mladí děti, a potom můžeme se bavit i o malých přímo dětech, tak oni jsou takový jiní. A právě často můžou být nepochopení v těch kolektivech svých a třeba se uchylují k tomu, že píšou básničky a povídky a píšou si deník a jsou pak tak jako často jako doma sami zavření a může se to, teďka se s tím jako hodně setkávám jako u klientů, že mě vodí právě jako děti narozené po roce 2000, takže to jsou fakt těch, kolik jim je, že jo, 18, 19. A když jsem se bavila, že jo, teďka nedávno, předevčírem mají 21 letou devítku, tak oni jsou prostě jiní. Chtěli by jít do té hloubky a nějak jim to není umožněno, protože ten svět je tak strašně rychlej a tak jako povrchně a hrozně se moc jako to točí, a oni mají problém jako do toho naskočit, takže se uzavírají a trošku trpí víc vevnitř. Tak bych vám právě chtěla říct, jestli jste mladí a jste devítky, tak nezoufejte, protože jsou lidé, kteří vám budou rozumět a mladí právě devítky táhnou ke starším kamarádům, ke starším lidem, protože se necítí jakoby pochopení v té její generaci, v těch jejich generacích. Jsou vždycky tak jakoby kousek dopředu. Jo? Taky to je taky zvláštní u těch devítek. No. A co se týká malých dětí, to je taková charakteristika, jestli máte doma devítku, tak oni se často rodí s takovýma velkýma kukadlama. Mají taky velký očička a koukají pořád. A oni, když začnou mluvit, už taky ty první slova, nebo když třeba
fakt jako sotva mluví a pak, když už se jim ten jazyček více jako rozmotá, nebo jak se to říká, rozmotá, nebo otevře, nebo prostě začnou víc komunikovat, tak třeba si sednou ke stůlu a teďka vidí, jak maminka s tatínkem tam o něčem diskutuje, on se podívá na ty rodiče a řekne, aha, a proč se vlastně hádáte, není to jedno? A teďka všichni ty rodiče jako stuhnou a začnou se dívat na toho malého potomka a on je takový jakoby učitel už od malička. Jo, to jsou ty děti, které vejdou do těch rodin a mají tam něco prostě dát už od malička. A často se rodí právě do těch rodin, kde je to hodně potřeba. A potom je vlastně hodně utlačováno to dítě a uzavírá se právě do toho svého světa. No a potom ho začnou tahat ty rodiče, co jsou třeba víc materialističtí nebo víc taky rychlejší nebo víc taky povrchnější, tak začnou tu svoji devítku tahat po nějakých specialistech, doktorech, že není úplně normální, že není v pohodě. A potom, když já si s ním popovídám, tak říkám, máš deník básniček? Mám, ale ještě jsem ho nikomu neukázal, protože by se mě všichni vysmáli. Takže oni vlastně ty emoce a ty myšlenkové pochody vlastně už si je schovávají. Takže jestli máte doma teenagery, devítky nebo děti, tak, tak prostě se na ně dívejte jakoby jinak. A určitě nemají rádi nějaký rovný oblečky, utažený vlásky, takový ty přesný, precizní, načančaný holčičky a chlapečci ne. Oni raději budou mít tu košili ven z těch kalhot. No. A jednu ponožku nahoře pod kolenku a druhou dole holčičky. Oni mluví o svobodu, že? No, ano. Oni potřebují... Oni potřebují moc dýchat. Ano, ano. Oni potřebují moc dýchat. Ano. To je jak u těch pětek, ale tyhle to prožívají ještě víc jakoby ano, vnitřně. Přesně. A právě často se u devítek, a teďka se taky úplně mám, je to fakt důležitá věc, aby se uvědomili lidi, co jsou devítky, že když jim přijde nějaká věc a oni emočně prožívají, tak jak osmičkám to jde přes bříško, tak devítky zatajují dech. A oni často mají potom takový jakoby povrchní tady dýchání a často se můžou mít prostě problémy s dechem, protože mají takový jako, oni to jako prodejchávají jako tak jako fakt je to strašně zvláštní, jo? A je potřeba, abyste se to naučili, protože dech je jedna z nejdůležitějších, že jo? Jasně věcí v životě na umět správně dýchat. A uvědomit si, že když prožíváte nějakou těžší situaci životní, tak si uvědomit, jak dýcháte, protože oni opravdu mají tendenci jako dýchat moc až tady úplně a nedělá jim to fakt dobře a pak to srdce a všechny ty orgány, ono to hrozně trpí. No. A devítky to tam mají jako hodně tohle. Moni, ono v podstatě se říká, že devítka je nejduchovnější číslo a že vlastně kdo je v devíce, jsou to většinou staré duše, které třeba už tady dokončují inkarnace, jsou tady třeba naposled nebo prostě už mají hodně zkušeností. A vlastně v podstatě oni to mají často naladění tak, že třeba co já znám devítky, tak dávají vždycky přednost svobodě před penězi. A, nebo před vztahy, které by je nějakým způsobem svazovaly. Jak s nima máme zacházet, jako třeba s partnery? Když máš partnera devítku a ona si prostě hlídá svou svobodu, jak myšlenkovou, tak celkovou. A co se týká té duchovnosti, já vnímám, že i sedmička je velmi duchovní číslo. A devítka také, ale ona spíš než duchovní, ona je jako moudrá, protože ty se jako taky sedmička. To přirozený duchovno, chci přesně, říct. Ano. Jakoby, takhle bych to řekla, sedmička je jako víc napojená na zdroj nebo na světlo a devítka se s tím jako narodí, s tou moudrostí. Jo? Já to vnímám takhle. No a když máme partnery devítky, tak je hýčkejme, starejme se o ně, ale musíme počítat s tím, že budou takové jako hodně rozlítaní,
takový jakoby nestálý, neříkám nevěrní, to ne, ale potřebují mít opravdu svobodu, potřebují mít kolem sebe neustále přátelé, potřebují pořád změnu, nemají rádi pravidla, nemají rádi hranice, takže oni, kam se dá jít, co se dá udělat jinak, tak oni to budou chtít jít tam a udělat to jinak. Budou v čele nějakých hnutí, nějakých spolků. Takže jim dát prostor k tomu, aby se mohly projevit tady tyhle devítky. A když vlastně opravdu mám doma toho partnera, tu devítku, tak pochopit, že má často tendenci radit, ale i tam, kde není žádáno. Takže devítky se musí naučit nejdřív se zeptat, trošku jako trojky, chceš slyšet můj názor? A ne okamžitě ho začít sypat z rukávu, protože to může být občas nepříjemné pro ostatní lidi. Protože oni, vy máte vždycky pravdu. Jako devítky, oni fakt jako mají pravdu. Oni opravdu jako jsou schopní tu věc vidět jinak. A často třeba maminky, co mají už dospělé děti, tak mají tendenci jakoby zasahovat nebo jim nějak radit. A já vám chci říct, že dokud prostě ty děti nebo ti vnuci za váma nepřijdou, tak se jim do toho nepleťte. Protože i když to myslíte dobře, tak potom těm lidem vlastně to ubírá na sebevědomí. Jo? Takže to je taková důležitá věc. No a ještě jestli máme devítky doma, tak se musíme naučit jim dávat prostor i v projevu, i v povídání. Takže oni občas můžou až moc mluvit. Takže oni mluví, že jo? A je to velmi, je to jako velmi krásné, protože když mluví devítky, tak já asi občas píšu. Jako opravdu, když jako začne mluvit devítka, tak z nich vychází takový jakoby přísloví a rady do života. A já často, nebo vždycky chodím s deníčkem a s tuškou a říkám, je to hezky, můžeš to zopakovat. Já si to zapíšu. Ale pozor, já vás tady trochu přechvaluju, takže vám chci říct, že znova máte pravdu, ale ne všichni ji chtějí slyšet. Protože se vyvarujete se konfliktu. A vyvarujete se i tomu, že tomu, že vlastně se pak budete cítit nedocenění, když vás někde neposlouchá. Víš, oni pořád mají, jako oni chtějí radit a chtějí, tak mezi nima můžeme najít právě učitele, že jo, a i hodně. A potom oni mají i veliký dar, ten další dar, co mají, v té komunikaci, v tom projevu. A oni mají velký dar toho, že vědí, to je jediné číslo, který v komunikaci umí nejlépe vyjádřit, co vlastně se chce říct. Jako, jo. A mají právě i dar v tom, že když vidí třeba nějakou větu nějak napsanou, tak oni se na ní podívají, jenom přeháží, jsou to stejné slova, ale oni jenom přeháží a ono to má úplně jiný význam a je to silnější. A to je dar těch devítek. Takže mezi něma právě jako najít novináře nebo tento typ lidí, který nebo právě ty básničky, že jo, nebo povídky. Spisovatele. Ano, spisovatele, protože oni tam opravdu mají takovej ten větší dar toho rozpoznat správný slovosled, správné. Já třeba, když mě poslouchají devítky, tak jim to občas musí trhat ucho, protože já nevím, mám víc přízvuk, anebo hledám slova, nebo jako, ale tohle je dár jejich. Takže toho využívá. Oni třeba by byli výborní řečníci, anebo by dobře dokázali napsat proslov pro někoho. Určitě. Takže tohle je taky velmi, velmi jako pozitivní věc. No a Moni, za 2 roky přijde rok 9. Čili když je rok 9, je to takový, jak se říká většinou, završení, dokončení nějakého toho celého procesu?
Ano. Té základní řady? Je to jakoby završení a dokončení, ale je to hlavně chaos. Devítka je vlastně, já ji nejvíc cítím jako číslo chaosu, takže je potřeba se naučit a ji nacítit na číslo 9 jako na chaotické období. Takže když jste třeba v roce 9, tak já absolutně vždycky dávám radu, že se nemáte rozhodovat. Hmm. Protože jste emočně, protože jak je ta devítka celá taká jakoby rozevláta a ty emoce s váma jakoby hází a něco se v tom životě děje, prosím vás, přímo v té devítce jako se definitivně úplně jakoby přímočaře rozhodnou, to není nejlepší, protože se necháte vést jako tím chaosem a tím zmatkem. A vy se můžete rozhodnout a pak v jedničce toho budete litovat, ale ono už bude pozdě. Takže nedělat zásadní důležité životní rozhodnutí v té devítce, ale vždycky jako třeba a nebo si stěhovat. Ověřit veškeré informace, na to se dobře připravit? Dívej, já jako úplně konkrétně prakticky. Chci si koupit nějaký dům, chci něco. Tak nejdřív tam jdu třeba na 3 měsíce, na půl roku bydlet. Vyzkouším si to. Mám, já nevím, přeložili mě, že mám jít žít do zahraničí s celou rodinou, pracovat. Tak to řeknu. Nechám ještě zázemí si tady, pojedu tam na měsíc, na dva, pak to zkusím o prázdninách, vezmu tam děti a potom až, jako rozumíš mě, protože často v tom devítko, je, hurá, jako oni zprávy jsou, no a potom koupíme ten dům a přijdeme na to, že nevím. Ta realita tam potom je drsná. Ano, takže jako v té devítce je to ano, završení. To máš pravdu. A ono je to fakt jako důležitý, ta devítka je krásná, úžasná, krásné období, ale může být velmi chaotické a já to vždycky říkám, že devítkový rok je, jak kdyby si vzala kostky, dala všechny kostky, zase zdraví, vztahy, práci, peníze, bydlení a všechno, hodila si vlastně ty kostky takhle do dlaně, zatřepala s něma a v devítce, když je rok 9, tak my se cítíme, jak ty kostky, co tam takhle se třepou v té ruce a pak je vlastně vezmeš a hodíš je na ten stůl v jedničce v roce 1 a oni si sednou. Mm-hmm. A tam se vlastně na to podíváš a zase to tak jakoby všechno začne. Takže v tom devítkovém roce často fakt může se cítit, jak kdyby se ztrácela země. Půdu pod nohama. Ano. Ano. Takže jak se můžeš rozhodovat, když padáš? Nebo když necítíš jako něco pod nohama? Takže se rozhodneš tak, že se chytneš, že jo, chytneš se toho, co vidíš a můžeš se chytnout něčeho, co úplně není to správné. Takže z toho důvodu. To jsem si uvědomila, že znám i lidi devítkáře, kteří třeba něco si vysní, vykreslí, nadšení jsou pro něco a pak tvrdě narazí na realitu. Ano. Že daleko osekanější, daleko náročnější. Mm-hmm. Ano, ano. Daleko uzemněnější je ta situace. Ano, ano, ano. Oni, devítky jsou fakt úžasné, ale oni potřebují někoho, kdo je jako vede trochu. To je nad tou zemí, jako tak, ano. Jak to lítá nad tím. Mm-hmm. Mm-hmm. Je to spíš v těch vyšších frekvencích, jak mi říkala. Ano, ale když se jí podíváš jako na formu devítky, že jo, to je všechno jako tady nahoře. Ano. No, a, a pořád tak, se to ano. Tak jako točí, takže oni potřebují u sebe mít nějakou třeba, dívej, když se na to podíváš i na tu formu, jak ta čtvrka je hranata, jak to prostě zavede a realizuje dolů do té země, že do té hmoty a devítka to má jako... Jo, no, ty čísla jsou prostě úžasné, no. Jsou. A ty jsi úžasná. Je, všichni, vy všichni jste úžasní. Moni, až mi je líto, že spolu dokončujeme celou tu řadu, že to bylo nesmírně zajímavé povídání s tebou. Já myslím, že nás to moc bavilo. Mně moc a jsem ráda, že jsem se tady s váma mohla podělit o takový vhled do čísel, jak je vlastně vnímám už přes 30 let já. Mm-hmm. A mám z toho radost. My taky. A opravdu nám to hodně přineslo. Já mluvím za nás, za všechny, ale já myslím, že se vůbec nemýlím. A
třeba někdy se pustíme spolu do mistrovských čísel. No, ono se o číslech dá fakt povídat dlouho, vztahy, děti, ano, zdraví, značky aut, čísla popisné, telefonní čísla, čísla účtu, mistrovská čísla. Oni opravdu ty čísla tady kolem nás takhle jako vibrují neustále a je to takový je to krásně a neomezený a nekonečný vlastně. Je. Ten svět čísel. Je. Je. Mně se moc krásně. My ti moc děkujeme. A doufám, že někdy příště zase. Já děkuju tobě, Alžbětko. Děkuji všem divákům a bylo to tady s váma krásně. Moc si toho vážím, vlastně té práce, co tady děláte všichni pro lidi. A i ti, co nejsou vidět hlavně, tak tím je zdravím, protože ti tady pobíhají kolem. Děkujeme. Mějte se.